Historie sboru dobrovolných hasičů se na území někdejšího Rakouska-Uherska začala psát před 150 lety, a to právě v českých zemích. A již stejně dlouhou dobu se dobrovolní hasiči těší všeobecnému uznání a respektu. Vždyť ochrana našich životů a majetku před požáry je činností nanejvýš záslužnou a váženou. V Minickém domě požárníků se uskutečnila výroční členská schůze tamních dobrovolných hasičů. A stejně jako ve všech jiných společenských organizacích, bývá i zdejší výročka jednou z mála příležitostí, při které se může sejít ta nejpočetnější členská základna. Výbor, aktivní členové, příznivci, zasloužilí členové, mládež, ale i členové okolních spřátelených sborů z Lipčic, Nelahozevsi, Úžic, Dřínova, Skralup a další hosté. Není proto divu, že v Minické hasičárně bylo v tento sobotní večer pěkně plno. Vlastní jednání zahájil starosta místního sboru Bohumil Tylš. Přednesl zprávu o činnosti sboru v loňském roce, o stavu členské základny, hospodaření a plánovaných akcích pro tento rok. Jak jsme se dozvěděli, Minický SDH čítá bezmála stovku členů a příznivců. Dobrovolní hasiči této kralupské městské části loni pomáhali při dvou požárních zásazích přímo v Kralupech a mají rovněž na kontě celou řadu akcí jiné technické pomoci. V rámci sboru pracuje také oddíl mládeže, který čítá 10 členů. Mladí hasiči se pod vedením svých starších a zkušenějších kolegů pravidelně účastní soutěže Plamen, při které srovnávají svoje praktické dovednosti a teoretické znalosti s ostatními mládežnickými oddíly. Také družstvo dospělých v průběhu roku neodpočívalo na Vavřínech, ale právě naopak prověřovalo svoje schopnosti při vypsaných soutěžích v požárním útoku. Součástí programu výroční schůze byla volba nového starosty sboru. Dosavadní starosta Bohumil Tylš, odstupující z této funkce ze soukromých důvodů, navrhl za svého zástupce Marka Škabradu, jenž byl také následně členskou základnou jednomyslně zvolen. Dalším bodem programu bylo poděkování a předání věcného daru zasloužilému členovi sboru Jaroslavu Pupíkovi při příležitosti jeho významného životního jubilea. V diskuzi vystoupil také kralupský místostarosta Marek Čechman. Poděkoval minickým hasičům za jejich nezastupitelnou práci pro město a do další činnosti jim popřál mnoho zdaru. Po skončení oficiální části schůze přešli její účastníci k volné zábavě, která se podle našich neověřených zpráv protáhla až do noci.